Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešním setkání, které se týká prezentace pozoruhodné publikace, které vydává Ústav pro studium totalitních režimů. Hovořit se dnes bude o knize Armádní generál Jan Syrový a jeden velký český osud. Já mám velkou radost, že se nám podařilo ve spolupráci s paní Ručkalovou a městskou knihovnou Třebíč připravit toto pozoruhodné setkání, které pevně věřím, že bude poznáním také pro vás, protože hosty, které jsem dnes s sebou přivezla, jsou skutečně pozoruhodní. Současně mám velkou radost, že mohu přivítat především Ladislava Kudrnu, ředitele Ústavu pro studium totalitních režimů, prvního náměstka ředitele a samozřejmě zástupce autorského týmu. Jak jsem řekla na začátku, pod touto knihou je podepsaná trojice autorů. My zde máme nádhernou většinovou převahu. Máme zde pana docenta Jaroslava Rokovského z Ústavu pro studium totalitních režimů a Vadima Kásta, který přišel skutečně z autorů vedle, jak už zaznělo, vedle Karla Stachy, který zde dnes nemůže být s námi z důvodu pracovních. Nicméně a v neposlední řadě, hovořila jsem o rodině, Jan Syrový, prasynové, ale pouze prasynovec. Vážené dámy, vážení pánové, milí kolegové, já jsem velmi rád, že se tady můžeme potkat, abychom se bavili o tématu místního významného třebíčského rodáka, jednoho z nejvýznamnějších armádního generála Jana Syrového a o dalších tématech z historie, které dokazují, že historie není mrtvá, historie stále živá a ovlivňuje náš každodenní život. V minulosti velmi často jsem slýchal, v té Třebíči máte strašnou spoustu slavných rodáků, máte strašnou spoustu významných osobností, ale také různé kontroverzní osobnosti. To jsou taková ta slova kontroverzní, která vždycky se ptám lidí, co to znamená, jak definujete slovo kontroverzní. No přece třeba ten generál, nebo vlastně on to je vojín, Jan Syrový, tak to byl přece člověk, který byl jaký fašista, možná spojený s Hitlerem, nebo něco takového, ulpila na něm nějaká ta nálepka, byl vlastně odsouzený už před únorem 1948, takže vlastně to nebyla jenom oběť komunismu, bylo to vlastně něco daleko složitější. Já jsem velmi rád, že můžeme otevírat tahleta zdánlivě kontroverzní témata, protože co je důležité v těch debatách, co je důležité v těch diskuzích, je bavit se o faktech. Kolegům se podařila velice krásná kniha o armádním generálu, již vlastně od loňského roku znovu armádním generálu Janu Syrovému, která je obsažená neuvěřitelnou spoustou zajímavých faktů. Nejsou tam žádné dojmy, žádné představy, kolegové tam nepsali, že si myslí, jak něco bylo, ale byli schopni všechna ta své tvrzení doložit, ať už primárními archivními prameny, tak dalšími důkazními prostředky. A to je strašně důležité. Důležité z hlediska nejenom té historické paměti, ale z hlediska té historické spravedlnosti. Protože velmi často a velmi rádi házíme vinu na někoho jiného. Říkáme, teď v tom Mnichově 38 vlastně zradil jeden člověk, všichni ostatní se chtěli bránit a my, naši předkové se chtěli a jeden řekl, že ne, tak tím pádem nikdo přece nemohl. Po tom roce 1945, po těch hrůzách, co tady probíhaly, holokaust, teror, nacistické běsnění, odboj, odpor, celá řada lidí hledala, kdo vlastně za to může, že ta myšlenka Československa po pouhých 20 letech selhala a české země byly okupovány nacistickým Německem a stala se takováhle hrůza, která se stala. A ten armádní generál Jan Syrový, a teď nejenom z hlediska toho, co vlastně reprezentoval, jaká byla výrazná osobnost, jaká to byla opravdu, jako dneska bychom řekli, celebrita, ale i vzhledem k tomu svému zjevu, který samozřejmě a každému připomínal toho Jana Žižku Strocnova, tak to byl ten člověk, který se mohl stát tím, na kterého vlastně mohli všichni hodit ty svoje viny a říci vlastně za ten protektorát, za to, že jsme se nebránili v době Mnichova 1938, přece mohl on a ten vykonstruovaný proces, který byl ještě tedy hluboko před únorem 1948, takže ho nelze označit za nějaký komunistický zločin, by bylo možno brát jako jakési
možná jakousi snahu kolektivně přenést tu vinu těch lidí, kteří nic vlastně nedělali proti tomu zločinnému nacistickému režimu, i těch lidí, kteří vlastně ten protektorát nějakým způsobem přečkali, hodit vinu na někoho viditelného, který vlastně byl velmi úspěšný, slavný a také bohatý, což v těch českých poměrech také bývá velkým hříchem, a udělat z něj prostě obětního beránka všech našich vin, všeho toho, co vlastně nefungovalo. Jsem velmi rád, že už znovu se bavíme o armádním generálu Janu Syrovém, ne o Vojínu. Jsem velmi rád, že můžeme otevírat témata dalších zapomenutých nebo ostouzených hrdinů, kterých opravdu Česká republika má dostatek. Nebuďme velmi sebekritický a sebemrskačský a neříkejme si, že vlastně žádné hrdiny nemáme, že naším největším hrdinou je Josef Švejk v tom možná filmovém pojetí. Máme opravdu velkou spoustu hrdinů. A jenom to, že o nich vlastně nevíme, nebo jsme dopustili to, že byli nějakým způsobem ostouzeni, to, že byli nalepeni nějakou hroznou nálepkou, způsobuje to, že se k něm nehlásíme. Ale to je jenom nálepka. Pokud budeme schopni zhromáždit fakta a debatovat o těchto lidech bez nějakých zkreslení a bez nějaké propagandy, tak zjistíme, že jejich životní osudy jsou naprosto neuvěřitelné, úžasné a inspirující. A já jsem velmi rád, že v Třebíči a na Třebícku takových osobností máme celou řadu. A považuji za velmi důležité nejenom velký úkol pamětníků, ale velký úkol paměťových institucí, jako je Ústav pro studium totalitních režimů, abychom obzvláště těm nejmladším generacím, které už nemají tu vlastní zkušenost s totalitními režimy 20. století, abychom ty příběhy těchto výrazných osobností vraceli zpátky i do jejich životů, protože samozřejmě jsou pro ně neuvěřitelným poučením a inspirací. Ale také upozorněním na to, že není všechno tak, jak na první pohled mnohdy vypadá. Takže jsem rád, že generál Jan Syrový, tato opravdu významná osobnost první války, první republiky, ale i dalšího období, je takovou tou v uvozovkách první vlaštovkou, na které můžeme demonstrovat zákruty dějin a na které můžeme demonstrovat to, že opravdu máme významné hrdiny, na které můžeme být hrdí a ke kterým se můžeme hlásit. A to na základě nikoliv nějakých subjektivních představ, ale na základě objektivního historického bádání. Děkuji za pozornost. Dámy a pánové, děkuji za slovo a děkuji za zájem pana generála. Já jsem si na vás stoupnul, abyste i vzadu dobře viděli. Asi každý z vás má nějaký názor na pana generála, ať už jakýkoliv. Myslím si, že ať je to generace ta nejstarší, tak ta nejmladší, to jméno je známé, ta páska přes okolo, tady bylo řečeno, byla vždycky takovým poznávacím znamením. A pan generál patřil jak za první republiky, tak za okupace, tak v komunistickém režimu, tak dnes těm výrazným osobnostem. Řeknu k němu pár slov velice volně. Když žil v Třebíči a bylo mu 20 let a vaši předkové ho tady běžně potkávali, tak ho asi vůbec nenapadlo, že bude někdy vojákem. Byl ročník 1888. Natož pak, že bude generálem a natož pak, že bude jakýmsi československým generálem. To bylo naprosto těžko představitelné. Budoucnost je v tomto ohledu nepředstavitelná a nevíme, co nás čeká. A pan generál, který pocházel z místní rodiny obuvníka, byl to nejstarší vlastně syn a měl několik sourozenců, chtěl být stavitelem, který vystudoval nebo vychodil měšťanskou obecnou školu a v Brně vystudoval v roce 1902-1905 střední průmyslovou školu stavební. Vypukne první světová válka, a on, protože zrovna pobýval ve Varšavě u stavitelské firmy a Varšava byla součástí ruského zábora, táboru narukoval do České družiny, což bylo asi 700 mužů Čechů, kteří tam byli, a začala ta jeho slavná anabáze, která skončí potom návratem do vlasti v červnu 1920. Já to přenechám panu kolegovi, takže o tom mluvit nebudu. A když se v tom roce 1920 v červnu vrátí do vlasti, tak je mu 30 let. Z toho Vojína je generál major, ale především je to vlastně žijící legenda, muž, který je symbolem československých legií,
je respektován, oslavován a v podstatě teď už je v té vojenské kariéře předurčen. Představa, že by se vrátil do stavitelství, už je jednou chvíli lichá. A děti se o něm učí ve školách. On to moc rád nemá, ale nemůže s tím moc co dělat. Když si na to stěžuje Masarykovi, tak Masaryk mu říká, což jen do, nechej to tak, lidi mají rádi legendy, tak ať je nějaká legionářská legenda. Takže potom se stane náčelníkem hlavního štábu, protože tady současně působila francouzská vojenská mise od února 1919, takže na to byl připravován jako první Čech. Dokonce bude i ministrem národní obrany v úřednické vládě v roce 1926 a pak bude inspektorem československé branné moci. Vždycky ho zajímala armáda a věci kolem toho. Politika nebyl jeho svět, politice moc nerozuměl a bral to jako, že vodítkem pro něj vždycky byl Tomáš Garrigue Masaryk a ta hradní politika. Takže pokud hrad potřeboval, tak pan generál byl k dispozici, byť samozřejmě někdy ta rozhodnutí Favorepubliková jsou také spornější, než by se mohlo na první pohled zdát. V létě 1930 se také oženil, vzal si Bělu Hellerovou, což byla vdova po advokátovi a diplomatovi doktoru Hellerovi, který bohužel zemřel na konci 20. let na rakovinu. Ty rodiny se nejenom Syrový, ale další legionáři před tím Hellerovým chodili na Pražské nábřeží, generál Eliáš a mnozí další známá jména, takže to byla záležitost tohoto ražení a v létě 1930 si Bělu Hellerovou vzal za manželku. Když slavil v lednu 1938 padesátiny, tak to byla pořád ta žijící legenda, témuž, k němuž máme úctu, respekt, na koho se můžeme spolehnout a můžeme mít x výhrad v první Československé republice, ale respektují ho jak Češi, tak Slováci, tak Rusíni, tak čeští Němci demokraté a dokonce bych řekl i ty nacionalisté proti těž nic jiného, tak respektují to jeho vojenskou minulost, že to byl statečný voják z první světové války. V kritickém okamžiku toho státu v září 1938 po něm prezident Beneš a politická elita první republiky, to zná Hoxhova vláda odstupující, chtějí, aby převzal ministerské předsednictví, aby uklidnil to rozbouřenou veřejnost a aby také byl tím symbolem, když se bude bojovat s Hitlerem, kdo tu republiku do té války povede. Když to přijímá to předsednictví, on to přijímá jako rozkaz, nějak o to neusiloval, nedrál se do popředí. Na to, jaké ta vláda měla složení, neměl vůbec žádný vliv. To připravili politici a když to přebíral, tak je přesvědčen, že budeme bojovat s Hitlerem. Pak přijde Mnichov a ta už víme, jakým způsobem to proběhlo a přichází to období druhé republiky, kdy on najednou se staví druhou vládu, protože odstupující Beneš po něm pořád chce, aby zůstal v čele vlády a politici, kteří mají mizernou pověst danou chvíli té společnosti, jsou také radši, že je tam voják a musí zachraňovat jako politik jednu katastrofu za druhou. V podstatě cokoliv si vybavíte po Mnichovu je tíživá krizová situace. Vztah Čechů a Slováků, Slováci se vydávají úplně jiným směrem, mnohem ještě radikálnější než Češi, takže jenom udržet ten stát pohromadě je problém. Podtržené pohraničí, vy nemůžete jet vlastně vlakem v rámci druhé republiky, aniž byste se uměli pas v této době, protože budete projíždět několika územími, které jsou součástí cizího státu. Máte tady uprchlíky z pohraničí, máte tady uprchlíky na Bulinekem, co je ze Slovenska, ekonomika rozbitá a tak dále a tak podobně. To je věc, s kterou by si neporadil žádný zkušený politik, dostatečně natož pak voják. Takže rád tu funkci přenechává koncem listopadu, kdy odstupuje, když je zvolen státní prezident Hácha a zůstává v té vládě Rudolfa Berana, což je jediný politik v úřednické vládě a zůstává tam jako ministr národní obrany. A tam ho také zastihne 15. březen 1939. Ty záležitosti jsou známé, takže je nebudu připomínat. Okamžitě odchází do penze,
nemá žádnou generálskou penzi. Mimochodem, když říkal pan ředitel o tom bohatství, ono s tím bohatstvím to taky nebylo tak slavné. V těch prvorepublikových poměrech a paní Běla měla občas problém s penězi vír. Takže to má samozřejmě různé zákupy, ale tam ještě odchází, nemá generálskou penzi, na penzi z ministerstva vlastně školství. A když ještě může, tak převede ty fondy sociálního ústavu legionářského na podporu odboje. Se souhlasem Eliáši a dalších vysokých představitelů, protože jsou spolu v kontaktu. Pan generál se do odboje za druhé světové války nezapojil. Z jednoho prostého důvodu, malé dítě na ulici poznalo, že je to syrový, když se někam vydal. Natož pak gestapo a ten nacistický okupační aparát, který v tomhle ohledu byl dosti výkonný, takže vlastně po celou dobu války, buď kdy byl v Praze nebo v Dobřichovicích, kde si pořídil menší vilu ve 30. letech, tak byl pod dohledem gestapa. V těch Dobřichovicích na něj ho vlastně hlídal jeho domovník, aby bylo dostatek zpráv o jeho pohybu. Přijde konec války a on je 14. května 1945 zatčen a obviněn z kolaborace. Respektive on není obviněn zatím z ničeho a po celou tu dobu toho roku 1945 se nedozví, proč je vlastně zatčen. On se tam potom může jenom domnívat. Dostane se prosím vás do pankrácké věznice, která je přeplněná, akorát to osazenstvo se tam změnilo. Ti, kteří tam byli před tím květnem 45, teď jsou venku a ty, co byli venku, se dostali dovnitř. Někomu se to podařilo, jako Rudolfu Beranovi, že to poznal obou obdobích. A ty poměry jsou tam neutěšené, zvláště v květnu, v červnu, ještě v létě 1945, takže například uhodit pana generála nebo dalšího diplomata, politika, je pro řadu lidí, kteří by tam vůbec neměli sloužit, celkem lehká záležitost. Takže je to opravdu smutné období. Čeká na ten Národní soud a já nevím, jestli se moc ví, jakým způsobem ten Národní soud probíhá, protože já tady mám obavu, když to začnu líčit, že mě paní Petra Jungwirthová umravní časově a bude mít samozřejmě pravdu. Ale myslím si, že to možná stojí za zmínku. V rámci retribučních dekretů byl zřízen takzvaný Národní soud, který měl soudit ty největší zrádce a kolaboranty. Bylo to podle dekretu prezidenta republiky číslo 16/1945 sbírky, který byl přijat v červnu 1945. A ten Národní soud v danou chvíli jmenoval tedy předsedy soudu, toho jmenoval prezident republiky, to znamená Edvard Beneš. Vláda jmenovala přísedící těch soudů a národního prokurátora, a to na návrh ministra spravedlnosti, který vybíral se seznamu osob, které vytvořily zemské národní výbory. Většinou to byly lidé, kteří byli nějakým způsobem perzekuováni za nacistické okupace. Ten mechanismus, který já tady nebudu dál líčit, je v podstatě uzavřen v prosinci 1945 a také v tom prosinci 1945 je podána první obžaloba. A první soud před Národním soudem se koná v lednu 1946. Těch osob před Národním soudem bylo souzeno 83 osob, 80 před Národním soudem trestním, 3 před Národním soudem čestným. A teď je důležité, že veškeré, a ten národní prokurátor vybíral z toho, kdo z těch lidí v rámci toho dekretu, který se to týká, bude souzen a za co. A justice a ministerstvo vnitra mu k tomu mělo být k dispozici. Ministerstvo vnitra mimochodem patřilo komunistické straně Československa od 1945. Nějaké demokratické vedení tohle resortu do února 1948 je naprostý omyl. Komunisté velice pružně se ho snaží ovládnout, taky se jim to podaří, chvíli jim to za začátku trvá. Ale umožnili jim to demokraté v Národní frontě, kteří s nimi byli. A je tam deadline, to znamená, všechno to musí být vyřešeno do 4. května 1947. To znamená, všechny tyto osoby, ten rozsudek musí být vynesen do té doby.
Ty případy jsou samozřejmě právnicky složité, obsáhlé a každopádně jenom z toho, když vidíte, ten soud pracuje v určité časové tísni. Od kdy se posuzuje, jestli jste se chovali jako vzorní Češi a vlastenci, typne si někdo datu, pojďme to interaktivně. Neváhejte, dlouho čas ubíhá. Nabízí se samozřejmě několik datací, tak má někdo nějaký tip? 15. březen 1931, nabízí se, ale není to tak. Od roku 1941 od napadení sovětského svazu. Ne. Taky ne. Takže to pohoda, trošičku pohoste. Už máme tři, už má někdo další. 45. Ne, vůbec ne. Košice vládní. Ani to ne. Už vás nebudu napínat. 21. květen 1938. To znamená od částečné mobilizace. To znamená, pokud byste se nevhodně chovali třeba v dubnu 1938, tak se nic neděje. Ale od té mobilizace víš, se to posuzuje. Teď k tomu samotnému soudu. Tušíme, kolik členů zasedlo v porotě toho soudu. Má někdo nějaký návrh? 8 ne, protože by to nedávalo smysl, když by to bylo 4-4, tak bylo dotyčnýho, takže to číslo musí být liché. 7, samozřejmě. 7 to je tak optimální. Takže bylo jich 7 a teď je důležité, ano, jsou to lidé s nějakou minulostí, která není nějakým způsobem zasažena tou kolaborací, ale jsou to lidé, kteří zastupují ty jednotlivé strany v Národní frontě. To znamená, ty strany byly 4, takže v případě armádního generála Jana Syrového v té porotě byly 2 komunisté, 2 sociální demokraté, 2 lidovci a 1 národní socialista. Předsedou soudu byl Jan Gottweis, což byl právník, předseda Senátu z první republiky, sociální demokrat. Tím druhým demokratem byl Bohumil Neumann, což byl učitel z Lecce nad Sázavou. Pak tam byli 2 komunisté, Bedřich Kozelka, což byl člověk, který potom udělal dost velkou kariéru díky těmhletěm procesům, což byl Frezař Kovů, většinou těm lidem bylo mezi 40 a 50 lety. Pak tam byl Erwin Munk, což byl advokát, pak tam byl Josef Zeman, což byl mlynář, pak tam byl Ladislav Kaufner, který pracoval v pojišťovně, a poslední byl nejdřív Josef Petříček, který onemocněl v průběhu procesu, a potom Josef Lanz, což byl bývalý horník a potom pracoval v ústřední radě odboru. To znamená, těchto těch 7 mužů rozhodlo o osudu armádního generála Jana Syrového, a v jiných procesech ta komise byla taky 7členná, porota 7členná, ale různě se ty lidé střídali. Teď, ta obžaloba, která se připravovala dlouho, ten proces začne 31. ledna 1947. Byla dost slabá, takže se musela několikrát předělávat, aby se vůbec k tomu soudu dostala. To nikterak nevadilo tomu, aby média za třetí republiky v podstatě velice jednostranně a velice negativně a tvrdě líčila Jana Syrového, tak jako jiné obviněné, jako ty zrádce a kolaboranty, o jejich odsouzení není vůbec žádných pochyb. Vyříká média, myslím tisk a rozhlas. Všechny ty strany v Národní frontě, komunisté jsou v tom nejútočnější, ale platí to i pro národní socialisty, sociální demokraty a lidovce. Není to věc, která by se dala dát na vrub jenom komunistické straně Československa. Je to záležitost celé té Národní fronty. A prokurátor nakonec vinil Jana Syrového celkem z 15 bodů. Já je tady nebudu vyjmenovávat, to by paní mluvčí nevydržela. Takže například nezajistil garanci hranic po Mnichovu.
nebo nezajistil garanci hranic po Mnichovu, že se neobrátil na Sovětský svaz. A teď vlastně máte 15 bodů obvinění a o každém tom bodu se hlasuje zvlášť potom. Takže když na to odsouzení potřebujete 4 hlasy. A stačí ty 4 hlasy v jakémkoliv z těch 15 bodů. Pokud tomu dotyčnému chcete dát trest smrti, tak těch hlasů musí být 5. A když se podíváte na to hlasování, tak ti dva komunisté, Munk a Kozelka, hlasují téměř vždycky pro vinu. To není jenom u armádního generála Jana Syrového, to je i u Rudolfa Berana, který tam byl hlavní postavou toho procesu, to je i potom u Jiřího Havelky, je to také u Otakara Fischera, což byl ministr vnitra, Jiří Havelka byl vlastně nejbližší spolupracovník státního prezidenta Háchy a byl to Josef Černý, což byl prvorepublikový ministr vnitra. V případě Jana Syrového, a teď ten proces je ještě ovlivňován zvenku, to znamená těmi politickými stranami. Ty dva komunisté, obzvláště Munk, dávají hlášení Rudolfu Slánskému, Klementu Gottwaldovi, jak to probíhá, kdo si jak chová a jak, s jakým výsledkem se dá počítat a jak to udělat tak, aby ten výsledek byl tak, jak je očekáván. Takže nějakým nezávislým soudem tady se musíme rozloučit. Musel bych tady o tom mluvit dlouho, ale to nebudu. To znamená, ve výsledku je odsouzen Jan Syrový. Za to o tom hovořil pan ředitel, to znamená, podal si ruku s Adolfem Hitlerem 16. března 1939 na Pražském hradě. Jenom připomenu věc známou, on nevěděl, že jde k Hitlerovi na tom Pražském radě, on přišel na jednání vlády, dva důstojící Wehrmachtu se zeptali, kdo je Syrový, on se přihlásil a oni ho odvedli do předpokoje a když vyšel státní prezident Hácha, tak řekli Syrovému, ať vejde. Syrový vešel a u okna stál Hitler. Hitler šel k němu a říkal mu, že to, co se stalo, se stát muselo a že to jednou pochopí a že české země pod tím německým patronátem se budou mít dobře. Jan Syrový neřekl ani slovo. Podali si ruku a v tom okamžiku, když mu Hitler podal tu ruku, tak si to vyfotografoval. On se otočil v té místnosti a šel domů. Zjistil, že vláda už tam není, že odešli, tak odešel domů. Jenže druhý den byla ta fotografie ve všech novinách, nejenom v protektorátních, ale i v zahraničních. A byla to vlastně ukázka toho, jak se dělá moderní propaganda. My jsme na to už dneska běžně zvyklí, to zvládne středoškolák po přestávce a nikoho to nepřekvapí. Ale ta společnost tehdy toho připravená nebyla a legionáři mu spílali, posílali mu různé dopisy, jak to mohl udělat a tak dále a tak podobně. Ale proběhlo to tímhletým šikovným, v podstatě propagandistickým trikem a to už potom nevysvětlíte. Ta fotografie je působivá, ona je působivá do dnešních doby, takže když chcete pana generála nějakým způsobem osočovat, tak ji stačí otisknout a připojit k tomu nějaký komentář, který danou chvíli tomu odpovídá. Jinak byl potom samozřejmě ještě také odsouzen za to, oni to soudili jako, že vítal Hitlera. Jo, to oficiálně Bok opinulasoval, že vítal Hitlera. To samé se týkalo generála Blaskovice a Konráda Henleina, s ním se měl bude nechat fotografovat. A pak tam byla samozřejmě další věc, a to je prodej vojenského materiálu v Německu. Pomnichovské Československo, generál Letík, který to měl na starosti, dostal od vlády, ať už Syrové a potom i Beranovi, aby to předal pokud možno Francii a Anglii. Mimochodem, ten muž, který to zařizoval, byl Heliodor Píka. Heliodor Píka dělal, co mohl, jenže Francouzi a Britové v té politice appeasementu a váhání to strašně protahovali, takže nebylo možné jim to vlastně předat. Takže pak to nabízel Bulharsku, Rumunsku, dokonce Japonsku, aby toto Německo nedostalo. Když se to Němci dozvěděli, samozřejmě, tak si vyžádali, aby ten materiál dostali k dispozici, takže ta vláda jim ho v lednu, pardon, únoru 1939 odprodala. Takže tohle byl potom bod, na kterém se ta obžaloba otočila a na kterém se bazírovalo. Ty ostatní šly
stranou. Ten proces trval do 21. dubna 1947, takže víte, poměrně dlouhou dobu. Jan Zvědový se mohl hájit, to nebyl žádný problém, jeho obhájcem byl Stanislav Vrtílek, byl to vynikající obhájce a dělal, co mohl pro pana generála. A ten rozsudek, já udělám jednu malou odbočku. Malou. Je to Československo například, pořád obnovené, je jiné než to Masarykovské, je to Československo, ale teď ten stav Čechoslováků, že občas se můžete dostat do takové situace, složitý, neřešitelný, který není dobrý východisko. A mimo jiné i z hlediska toho kolem Čechů a Slováků. Na Slovensku soudí monsignora Tisa, který vedl slovenský štát. Ten proces tam před Národním soudem začne v prosinci 1946. A teď vlastně ten rozsudek má být vynesen přibližně ve stejné době, jako ten rozsudek nad armádním generálem Sirovým a Rudolfem Beranem. Slováci Gustav Husák žádá, aby nejdřív byl odsouzen Tiso. Takže se to trošičku podrží a monsignor Tiso je 15. dubna 1947 odsouzen trestu smrti a 18. dubna 1947 je popraven. Rozsudek nad armádním generálem Sirovým je 21. dubna. To znamená 3 dny po té popravě. Co asi musí následovat od Slováku? Češi si soudí své kolaboranty mnohem mírněji. Zkuste ho v tuhle chvíli propustit od toho soudu, když jsou mediálně v podstatě proti němu štváni a všichni jsou přesvědčováni těmi médii, že byl vinný. Je to jeden z mnoha aspektů, který v tom najednou sehrává politickou roli. Ta politika v tom hraje mnohem větší roli, než by se na první pohled vzdálo a nejsou to nezávislé soudy. Takže pro Jana Syrového to potom znamená 20 let těžkého žaláře. 15 let bude ve vězení, ty podmínky tady mi budu líčit, nikomu z vás bych to nepřál, zvláště na začátku 50. let. A když se podíváte třeba na ty fotografie, už dávno to není obloustlý pan generál v uniformě. Tak jako většinou známe z těch 30. let. Tam zhubnete během měsíce 20 kg, bude vám zima, nebudete mít co jíst. Všichni dojednou, v podstatě elita prvorepubliková. A i mnozí další. Takže dost špatné poměry a propuštěn je na amnestii v květnu 1960. Není to zase, to znamená 5 let před tím, než by propuštěn být měl. Není to nějaká dobrovůle režimu Antonína Novotného. Lékaři vězeňští najdou stanovit diagnozu plicní nádor, to znamená, je to otázka několika měsíců, kdy pan generál zemře, takže ho pustíme na tu amnestii. Když se podíváte, když se amnestii začíná řešit, tak je tam jmenovitě řečeno, drtinu Syrového propouštět nebudeme. Jsou to takový ty exemplární případy. Propustí pan generál je zklamal, ještě 10 let žil. To bylo nemilé, ale on spíš přežíval v těch 60. letech. My o 60. letech máme většinou dobré mínění, v kultuře to byl bezesporu, bylo velké srpětí po těch 50. letech a po té bídě, která přijde za normalizace v 70. letech, takže generace mých rodičů za to byla vděčná, tomu rozumím, ale pro řadu lidí, jako byl pan generál a političtí vězni, to žádná zlatá 60. leta rozhodně nebyla. Já nevím, jaký z vás má kdo důchod, dát se vás na to nebudu, to je nám řečnická otázka. A když se vrátil, tak mu bylo z toho vězní, tak mu bylo 72 let. Nárok na důchod neměl, takže musel 4 roky pracovat. Ten důchod v roce dostal, který když mu bylo 76 let a byl 190 korun. Což bylo svým způsobem almužna, které se moc nedalo v té době vyžít. Mimochodem, když první paní Běla zemřela, bych ještě doplnil ty rodinné záležitosti, tak zemřela v roce 42, tak on se v roce 44 znovu oženil. Až si budou manželky stěžovat na manžele, tak já mám pro ně polehčující okolnost. Paní Anna
která si vzala armádního generála, tedy na jaře roku 1944, s ním tedy žila do toho 14. května 1945 v těchto Břichovicích. Dalších 15 let ho chodilo jen navštívat do vězení, když jí to dovolili. Takže v tom ohledu ten osud byl trpký. Jednoznačně byl armádní generál, a tím už končím, omlouvám se, že mluvím tak dlouho, byl odsouzen za smyšlenou kolaboraci, hledal se tam vlastně viník za Mnichov, ta 15. březen. A kdyby pan generál vyšel možná vyšetřovatelům trošku vstříc, v případě Rudolfa Berana, tak mohl ten trest být výrazně nižší, nebo možná z toho mohl jich vyváznout, protože prvotně tam šlo o ten zákaz agresivní strany a odsouzení Berana a armádní generál Sirový byl tím mužem číslo, dvě. Takže byl to statečný voják, který sloužil masarykovskému Československu a to Československo poválečné, které už nebylo masarykovské, se mu odděčilo po svém. Děkuji za pozornost. Děkuji za slovo, takže já, pan docent vám řekl takřka všechno, ale nechal mi prostor krásných 6 let. První světové války skončil poněkud truchlivě, když nezmínil tu samotnou smrt, která mu tam nastala, ale to truchlení bylo vlastně až opravdu v ten závěr toho jeho života. Naopak ta válečná leta, byť to byla válka, tak on potom popisoval, že to bylo vlastně nejšťastnější leta jeho života. Protože vlastně to bylo to období, kdy on byl v té plné síle, v tom vlastně dá se nejvyšším rozletu svých velitelských schopností a lidských schopností. Ono to vlastně tomu předcházelo ještě té válce, tomu pobytu ve Varšavě, pár let tady v Třebíči, protože pan docent zmínil, že generál Sirov byl vlastně nadšený sokol. Byl to vlastně sokol, který se účastnil různých sokolských závodů, třeba na celostátní úrovni. A to sokolství vlastně byla jakási taková, dá se říct, jakýsi odpor proti té rakouské říši, která tady panovala. A to sokolství bylo takové to spojenectví s těmi dalšími slovanskými státy, slovanskými národy. A třeba proto i on si vybral jako místo působení ne některou z těch blízkých rakouských zemí, třeba do Vídně, spousta lidí odcházela, ale naopak on si vybral právě to slovanské Rusko, tu Varšavu, která mu byla blízká vlastně i tím slovanstvím. A i v té Varšavě, kde žila asi menšina Čechů, tak právě chodil, docházel do těch sokolských cvičení, do toho sokolského sboru. Mi vypadal mikrofon trošičku, takže docházel do toho sokolského sboru a právě tam v rámci toho sokola a té české menšině se právě vytvořil ten základ těch budoucích vojáků. Takže potom, když odjížděli vojáci, tak ten Jan Sirový nepatřil ještě právě těm kluším osobnostem třeba v rámci toho sokola, protože on byl jenom jeden z těch, který tam cvičil, který tam chodil, měl spoustu své práce, působil právě na stavbách, absolvoval speciální kurz pro beton, betonáž, což mu potom vysloužilo předtívku, částečně právě pro jeho fyzickou konstituci, protože byl velmi urostlý, měl velkou sílu. Ale protože právě byl specialista na beton, tak mezi vojáky měl přezdívku beton. Jo, takže i tahle z jeho profese a to sokolství se odrazilo třeba i v tomhletom úvodním vstupu do armády. Nastupoval do armády ve společnosti právě svých kamarádů, kteří do třetí roky nastoupili společně jako varšavská skupina. Jsou známé fotografie v té naší knize. Ta fotografie tak je, kdy právě Jan Sirový je obklopen těmi svými kamarády, kteří přijeli z Varšavy a s těmi sloužil jako s úplně první skupinkou. Nastoupil jako obyčejný voják, jako obyčejný vojín. Ale právě pro ty svoje schopnosti, možná i trošičku z těch staveb, kdy byl zvyklý vést lidi, musel se naučit polsky, protože Varšava, i když patřila kuské monarchii v Okruské říši, tak se hovořilo samozřejmě polsky, pracovali tam i Ukrajinci z těch ukrajinské, z té ukrajinské menšiny, která tam nedaleko taky žila, Bělorusové, takže on ty slovanské jazyky ovládal, pak i tu polštinu komunikoval na stavbách. A i ta ruština mu byla z toho důvodu blízká, protože byla úřední řečí v té Varšavě. To znamená, že jako jeden z mála se dokázal v té lepí bez problémů dohovořit, měl velké si větší schopnosti a proto ten jeho postup byl relativně rychlý. Jan Sirový byl třeba jeden z prvních vojáků, vůbec z prvních Čechů, který byl zmiňován v tisku v ruském.
Vy se zmiňovala rozvědka, při které právě Jan Silový vedl skupinku rozvědčíků, protože ta první naše první jednotky nebojovaly hromadně, nebylo to nějaká velká skupina, jak říkal pan Cen, bylo to zhruba 700-800 vojáků, kteří v Kyjevě vlastně složili samostní přísahu a ti byli potom rozděleni právě prostě jazykové schopnosti k různým armádním částem a působili právě jako rozvědčíci, jako zpravodajci, přecházeli frontu od těch svých českých vlastně kamarádů, spoluobčanů, tak vlastně získávali informace o těch rakouských jednotkách a ty informace potom předávali právě ruským částem. Spousta z nich, většina z nich mluvila německy, to znamená, že tam i ti Němci, kteří byli padli do zajetí, tak ti Češi byli schopni je zpovídat, byli schopni s nimi komunikovat. Ten ruský sbor důstojnický nebyl tak vzdělaný před tou válkou, v tom Rusku byla preferována francouzština jako jeden z cizích jazyků, to znamená, že ti ruští důstojníci, kteří byli hodně vzdělaní, tak uměli francouzsky, ale třeba němčina nebyla na té úrovni u nich tak dobrá, jako tady u nás, kde to byl vlastně jeden z úředních jazyků. A ten obyčejný ruský voják muži, ten byl rád, se dokázal podepsat. Jo. Tam prostě bohužel tam byly dvou třídky, nebo dvě třídy, tři třídy, čtyři třídy maximálně vzdělání základního, nic víc, ty chlapy neuměli jenom prostě spočítat. Proto byly takové ty soroky, takzvaně, což byly skupinky, oni měli počítat do 40, takže když hodili zajatce potom, ty naše zajaté vojáky v první válce, tak vždycky napočítali do 40, uměli skupinku 40 a pak byly znovu hodinníčky, takže vždycky byla skupinka 40, 40, 40. Takže Jan Silový vlastně velice rychle postupoval právě díky těm svým schopnostem, byl jako jeden z prvních vojáků zmiňován, byl vyznamenáván, získal několik vlastně bojových vyznamenání a i tohle to byl jeden z těch důvodů, proč vlastně se stal velitelem roty a právě u bitvy u Zborova, kdy vlastně poprvé ty české jednotky měly bojovat společně za celou tu historii těch dvou, potažmo tří let, kdy ta válka trvala, tak vlastně měli poprvé vystoupit společně Češi, tak tam už byl brán a respektován jako jeden z velitelů. Bohužel samotné bitvy se nezúčastnil, protože vlastně dá se říct předvečer té bitvy. Ona ta bitva, dneska si říkáme, že byla 2. července, ale už předtím probíhaly různé dělostřelecké průzkumy jednotek. Takovéto oťukávání vojenské, kdy ty jednotky se různě shromažďovaly, umístěvaly do těch zákopů a ten nepřítel samozřejmě ostřeloval, napadal různě, takže při jednom tomhletom dělostřeleckém přepadu právě byl zraněný generál Silový a společně s ním vlastně jeho kamarád, přítel z Varšavy, taky budoucí generál legionářský Otakar Husa. To znamená, že oni byli vlastně ještě před tou bitvou stažení na obvaziště, ošetření a samotný generál Silový se potom vlastně vrátil k tomu vojsku až po té bitvě. V té době vlastně už byl Masaryk v Rusku, po bitvě u Zborova, to znamená, že se setkali s Masarykem a vlastně to politické, dá se říct, ústředí toho československého odboje hledalo jakousi tvář, která by se stala jakýmsi obrazem nebo někým, kom mohli ty vojáci spatřit někoho, kdo je vede. A právě mezi několika různými návrhy, když tam padaly návrhy, třeba generál budoucí Rudolf Medek nebo další, tak tam zaznělo jméno Jana Silového. A vlastně ty jeho schopnosti a taková ta úrputnost právě, tam vynesla třeba přes dívku ten beton, by opravdu šel v rámci rozvědek, v rámci těch svých schopností, které měl, tak řekli, to je ten člověk, za který ty vojáci budou. Úplně přirozeně prostě za ní ty vojáci šli při těch rozvědkách, při těch bojích. A tohohle člověka vlastně nedali i naši politici a myslím si, že našli velice dobře a ti vojáci za tím Silovým prostě šli celou tu první válku. A bylo tady zmiňováno, že vlastně generál Silový nebyl úplně politik, ale bohužel ta druhá kapitola v těch legiích byla trošičku politická, protože dneska si málo kdo dokáže vědět, co to vlastně byly legie. Že to nebylo jenom vojáci, to nebyli jenom ti vojáci, kteří něco na vlastně dostali nějaký úkol, ten splní. Ono potom v roce 1918, kdy se opravdu začaly dít velké věci, v Rusku začala občanská válka, a vlastně docházelo k tomu, že naši vojáci měli být odzbrojeni. Je známý telegram Trockého, kdy vlastně nařizoval odzbrojit Čechy, pošlete je zpátky do táboru, pošlete je zpátky do Rakouska, Uherska. A vlastně na té magistrále, na té druhé straně magistrály, na Sibiři stálo vlastně přes 1 000 000 vojáků rakouských a německých. A samozřejmě naši vojáci stáli mezi nimi,
a zájmem našich spojenců, což byla hlavně Francie, v té době Itálie, byla ty vojáky z té Sibiře nepustit, Němce nepustit na frontu zpátky, Rakušáky nepustit a naopak ty Rusové naše vojáky chtěli odzbrojit a pustit je, protože tomu Rusovi bylo výhodné, aby ti vojáci se vrátili, aby nemuseli živit, aby zajatci už nemuseli živit. Takže naši vojáci se dostali v rámci nějakého semenického kamene, kdy vlastně nevěděli, co bude, nevěděli, kam se vrtnou. Zpočátku si mysleli, že pojedou přes Archangelskem, přes sever na francouzskou frontu. Ta cesta se vyzkoušela, jedna skupinka, dvě skupinky odjeli, ale ten zbytek potom musel putovat dál na východ a rozhodl se, že pojedou vlastně přes Vladivostok. To šel úplně nejdál, tak jak jde přes celý svět, vlastně se rozhodlo, že pojedou ty vojáci. A ta cesta se komplikovala, to je na samostatných několik přednášek, ale je to opravdu o tom, že ten generál Syrový v té době, dá se říct, částečně přestal být vojákem a začal, nebo musel začít být politikem, protože v rámci těch jednotlivých měst, kterými podjížděli, v rámci těch území, opravdu to Rusko v občanské válce nebylo o nějakém velkém území, ale každé to velké město bylo vlastně svoje vlastní republika, mělo svou vlastní vládu. Tak to byla Kazan, to bude Katerburg, další. Takže opravdu generál Syrový se stal jakýmsi vůdcem, jakýmsi představitelem, ale i jakýmsi politikem v rámci těch legií. A on sám potom říkal, že vlastně, když se vrátil zpátky do republiky, tak vlastně byl strašně rád, že už tato kapitola končí, protože to proplouvání nebylo nic pro něj. A myslel si, že v rámci té republiky ta jeho cesta bude jednodušší a bude dál jenom pouhým vojákem, což se mu bohužel nepovedlo. Takže tady už potom pokračuje příběh pana docenta.